No ano, ano, dámy a pánové, hola, hou, dobrý den, tady Pír.cz a já vás zde vítám u herní ochutnávky po trošičku delší době a ano, nešarí vás zrak, Bulánci, dámy a pánové. Říkal jsem si, že když se už nedávno vydal, teda povybíralo několik těch startovacích peněz na tvorbu nových bulánků, tak proč si tady neskrašlit repertoár herních ochutnávek právě těmi původními bulánky od tvůrců Pold jedničky, jo, kterého už mám tady tež nějaký patek projetý u sebe, jo, a aby to nebylo jenom takové suché o ničem hráč trénink, tak jsem si tady pozval jednoho mojeho hosta, kterého už můžete znát z nedávno ukončeného LEGO Indiana Jones and the Last Crusade. Mete, dej nám znamení. Dobrý den, spolek, tady je Matt Hravý. Já vás tady taky vítám. Ano, ano. U bulánku, dáme si to, rozdáme si to ve dvojku, anebo si to... Teď to vás dělá divně. Já vím. Prvá, ten český jazyk je tak krásný. Krásný, ale dvojsmyslný, že jo. No, tak já teď nevím, jak ono to fungovalo tady s těma. Na tomto počítači dva hráči. Ano. A počet hráčů celkem 4. Ne, dva hráči. Tak tím pádem já nevím, jestli budeme tam hrát jako ve dvojku, jakoby... Jenom dva budeme jako proti sobě, ne? Tak to je takové ohovné ve dvojku, tak nedáme tam tu mapu. Já si pamatuju, jak jsme hrávali ve škole, ještě za Air Windows 2000. Ty vole. Jsme... Dobrý. Počkej, ne. Já nečekám. Na nic nebudeme čekat. Počet hráčů celkem dva hráči na tomto počítači, tak je tvoří tři. No a dále. Tak a já jsem chtěl, jsme hrávali Exit vždycky. Víš, to bylo to s těma zombíkama takýma těma. Já budu bulík nebo uzlík? Ty vole, víš, já teď nevím, kdo hraje na čem. Ty podle mě jako, ty jsi hráč jedna? Ne, ty hráč jedna hraje tu a hráč dva tu na numerické. Takže já budu tu, jo? Chceš být modrý jako ten? Nebo bílý, nebo bílý? Nebo. Tam nejde dát jméno? Můžeš, tak chceš být bulík? Mat Hravý, ne? Tak jo. Ne. Nežižmarja. Tak, ježiš. S tím dlouhým ítěsem, že? No, tak kdybych jako kdyby mi to řekl Prážák. Počkej, jo, vidíš to takhle? Já ovládám takhle na numerické a ty ovládáš... Ježiš, jak to ovládáš? S-F-E, vole. S-F-E. D-A-K-V. Píčo, co to je, kurva. Zkusíme, ne? No. Kve taky, jo, tam bylo. A nebo nedáme na začátku říct na dobrou moc, neprojedeme všechny ty mapy. Jo, projedem, pojď. Tak jo, není jich tu moc, tak to myslím, že za jednu ochutnavku stihneme. A bude dobrá noc. No to bude fakt kurně dobrá noc, vole. No, jak se na nás směje, tak pojď. Jsme proti sobě teda. Pojď ty polštářu hnusný. To bylo jedno FPS, koufám, že to je jenom zasekle, že to fakt je normální. Počkej, tady musím dávat bacha, bo tady střílí ta myš. Ty vole, nějaký Quake nebo CS-ko, ty vole. Píčo, co je? Proč se nemohl střílet? Ačkem střílíš. Bože. Ovládaj mě tady v boku. Tyž co děláš? Vlastně to je posunuté. Není ve ASD, vole. Ale... moje mina. Ty kundělaris. Jak to se nejde? No, už ti to jde. Jebaj! Jebaj! To si pamatuju! Jebaj! Kurva! Počkej, no ty vole, ratatatatater. Počkej, já nemám kapsle. Pacer! Kurva! Já mám nějakou piču prskavicu. Ajzle. Au! Pičo, se zabl sám? Fakt, to jde? No, tak teď když ses odprášil raketometom, tak co čekáš? Jebaj! Kurva! Ty vole, polštář smradlavý obličí. Pamatuju si to dobře. Co je, kde jsi, vole? To jsem nebyl, co tě zabila teď tady myš. Občas to jde zastřelit. Já nemůžu střílet, vole. Ačkem, jo, musíš počkat, až se nabíješ možná. No. Chvilku to trvá, no.
Zález do té budky, kurva. Budky. Ale je to vyrovnané jako skoro. Teď už to není vyrovnané. Než se mi to dobije, vole, tak mě zabije. No co, ne? Ježiš! Ha, ha, ha. Kurvo, jedna ušata, vole. Píča jedna. Ale, tři, dva, jedna. Ty co chceš, vole, vyhrál si. Já ne? Jsem vyhrál. Jak to si? Jo, mrtev dva, to proto se ženíš. Píča. No, pěkné. No dobré, no, jdeme na další level, vole. Gratuluji ti, no. Vybíjená. Mě tam serou ty myši, vole, to je v každém levelu? Ne, naštěstí ne. Čtyři tak. To počkáš, budeme v Exitusu, pamatuješ na Exitus? Nevím. Tak tam byly ty zombie polštářky. Jebali! Kurva, vole, Piruno, vole. Kurva, jebali dva. Jebali tři. Kurva, jebali caredne. Přestane bavit ti bulanci, tvoje, jak za starý to piče. Kurva! Oba. Tak bych měl tanka, piče. Dívej, jo? Dívej. Ne, teď to nešlo vidět. No, vidím tam tu dupu. A díval ses někdy tam v mailu do toho? Jak tam byla ta historie těch bulanků, jak tam udělali toho bulančího Hitlera, ty vole, a všechno to? Co? Neviděl jsi to, ne? Ti to pak ukážu, až dotočíme. Okay. Ježišmarja! Píčo! Ne, já zrovna nemám na ty vole, já taky ne. Kurva. Počkej, prokou to. Hajzá, ne, vole, jak to stík, vole, do piče. Yes. To mě zabilo. To mi neříkej, mě zabila ta moje výbušnina vlastní. Jste mi to peří, ta to. Ježiš. Mina. Tvoje? Ne. Kurva, vole. Velkovnice nejlepší. Stejně, neprojdu, kurva. To je nějaký tvůj bracha, ten DJ stejné barvy. Jo, no. Koukám na to. Ale, to už. Stejně máš lepší skóre, ne? 8-8, to je vyrovnané. Já nevím, proč ty jsi červený. Jako jestli 8krát umřel? Nebo ty jsi v mínusu, nebo co to znamená? Tady mi tak napadlo, umí si představit, kdyby se měli jako sejít tři hráči u jednoho komplepu, jak by to hráli. Jestli to teda umožňoval, by se dá, že to šlo? To nejde, vole, to nemůže jít. Což? JEJ! Nemáme nabít ani jeden! Ruská ruleta, piče. Kurva! Ne! Do bič! Do prda! 3, 2, 1. No, užij si poslední kill. Stejně si vyhrál. Ty jsi mě zabil 18krát, chápeš? A ty mě 10krát, ne, jo, 6krát. A proč jsem tam mrtev 10krát, jako moje chyba, jako tak. Ty vole, jak jsi to mohl vyhrát zase do dupy? Ještě stará škola, hochu, ze základky. Noční směna, no, jdeme na šichtu, vole. Jo, jo. Robit noční, vole. Doufám, že dostaneme příplatek za přesčas. Ježíš, to je tohle! Tohle byla tež dobrá kokotina. Tady jsi mohl střílet do těch roud a vždycky to z nějaké vyletělo po nějaké chvilce. Dívej, jo. Píčo, jsem koko! To je koko. Raketa myslím, že tam neletí. Zabili moji kulku loba. Asi. Nebo já nevím. No, také tanga krvá. Já zase nemám kapsle, ty vole. Jo, to takhle tanga. Co to je? Bedna. Co to je, pojď. Čeho se bojí? Čeho se bojí? Něčeho. Slyšíte mě? Já už se ničeho nebojím.
Jo, no. Ty vole. Píčo, škoda, vole. Ježiš, no! To bylo z téhle roury, aha. Co myslím, že to poletí tam z té vrchní. Ježiš. Ty co to podělal totálně, hoky. To je chujový, ne? Člověk si musí zapamatovat, z které roury to letí, já můžu to tady strategicky využívat. Tohle mapa byla vždycky unikatní, na čem mi přijde. Kaj, tam byla nějaká prasklina zahrabaná. To je 0-0, vole, to je. Dva vyrovnáme, už ne. Jebaj! To neřek. To neřeknu, ale jebaj. Já vím, ale zní to tak. Neříkej, že ne. Jebaj! Jebaj! 25 sekund ještě. Vyhraju konečně, ne? Aspoň. Aspoň, no, jednou. Kurva! Pojď sem, ty zasoplený, vole, polštářů. Tak a pojď, vole. Ty debile, vole! Ty dobytku, vole! Dobytku! Kurva! No vyhrál? To vyrovnáne, vole! Čo? Vyrovnáne, vole! Dobré, dobré! Gratuluji ti! Ty jednou sám sebe zabil. Já čtyřikrát. Ty puntíky. Jo, no. Co tu máme dál? Malary. Jo, to je v tom? Tak, jdeme do Afriky, na černošky. Ale to bude ty zajímavá, opa, tam nic není vidět, tož. Fuck. Jak to? Ježíš Maria, vole. Jo, ty vole. A pěkné efekty na to, z kterého to je roku, jak se hýbou ty, že? Ty stromy, ty listy a to, jak se to hýbalo, že? Mhm. Kurva! Hej! Aspoň jsme si dali na zem do držky teďka. Hej sem, sem. To je divná mapa, vole. No a ty se spáneš pod listama, než zjistíš, kde seš. Že? Nejlepší prdě bude stejná ta poslední mapa, ten Exitus. No, ty vole, to jsem zvědavý. Hej sem zase, ty vole. Kurva, hám, už hrajeme. To kaj hrajeme. Čum. Už dávno hrajeme. Ne, ne. Jo. Jebaj. Jebaj. Jebali dva carevné. Kaj jsem zase. Časem. No do píče, kaj jsem já? A já jsem kde jako? Jsme někdo pod listama a nevidíme se. Ty vole, tady jsem já. Uvidíme, jestli chcípneš. Už kurva kaj jsem. Tak z dola nejdu. Jo, tu jsem! Už tu jsem. Tu jsem, už tu jsem! Kurva, střílej ty debile, vole! Nemáme nabité, to je koko, nemáme vole. Nabité, vole. Počkej. Jo, počkáme, proxnu. Ne, dobrý, já ti nechci rozjít od klavesnici. Jsi mi koupil novou, vole, aspoň. Pojď sem! Pojď sem! Kurva, tak piču! Kam pak? Kam bys šel do prdele? Kam bys šel do prdele? Do piče, no, moje mina, kurva. Moje? Moje, já jsem tam jebl minu. Já taky. Někde tam ještě je. Já jsem zase, ty vole. Tuhle mapu jsem měl rád právě kvůli tomuhle. Kde jsi? Tu! Poslední výstřel, vyjde tu! Mňau! Ty jsi stejně vyhrál, do píči. Ale ani jednou jsem se nezabil. Jíš v klidu. Pičovina, ty vole. Buď v klidu. Co je, proč to nefunguje? Vzatí 8 bitů, to je dobrá mapa, tam bude tady nějaký takový ufon z té díry, jak tam již. Pane bože, ale bude, to bude zabíjet? Jo, a bude to 8 bitová taková.
Nebo je tam dobrá hudba, to potom uslyšíš. Dim, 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 dim. No tak, a teď to budeš myslí, že ne. Tady bude teďka střílet. Mimochodem teleporty ještě, jsem zapomněl zmínit, že to jsou. Ježiš! Viděl jsi ho? Co to bylo? Ufon! Předchůdce Alzáka. Tenhle zelenáč mě sral daleko víc, ještě předtím, než začal působit Alzák. Víš? Alzák.cz Jo, škoda, že nejsem jak Clint Eastwood. To je koko, ten UFO skurvený, vole. To je piču, vole. Go ahead, make my day. Ježišmarja, pozor. Počkej, to jde rozbít vlastně, ty. Ne, dobrý. Jak se vždycky snaží udržet. Ne, já jsem přebral kokotinu. Pičo, jsem byl já nebo ty? Ty jsi umřel, teda já jsem umřel. A já jsem tě zabil, ne? To nevím. Nula, ne? Ty vole, ty chuju zelený. Jebaj. Pičo, ale tak kolik mám nábojů do prdele? Já mu tady nepřiostřím, já jsem si jenom tam dám minu, že by ho to mohlo zabít, ale já jsem nikdy neskusil, jestli ho jde zabít. Pokud to někdo sledujete a hrali jste tež ty bulanky, tak nám řekněte, jestli tady tohohle ufona zasraného jde zabít. Vím, že tu myš v té první mapě jde zabít, ale jestli jde zabít toho ufona, tak to nevím. Jestli se to někomu povedlo, tak mi řekněte. Počkej, já to zkusím, jo? Dělím, 25 sekund. Pičo, pojď sem, vylez, hajzle! Promiň. Sousedí. Tak a nic. Ty debile. Tak já jsem myslel, to že byla finta, vole. Já jsem myslel, že příměří ty vole a on. Pic do hlavy. Jo, pic do hlavy. Poslední výstřel, jde tu. Já to mrdám, ty vole. Však už klid, teď už bude poslední mapa, ten exit, už tady se můžeme spolčit proti těm. To už nebudeme poštary. Se zabít navzájem? Tak jestli chceš, můžeme, ale nemusíme, můžeme se spolčit proti jo, těm zombiáckým. Jo, tak spolčíme se radši, vole, ty zombiáckým. Exitus tady, to je nejlepší mapa, co jsme hrávali nejvíc. Uvidíš sám. Goťák. Gotík. Jo, no. Jo, vidíš? Tady ten s těma červenýma. Mají si bacha, bo oni mají sapíky. A hýbají se ještě. To. Ty vole. Ale tak vždycky, jak se respawnu, tak oni udělají takové kár. Se mi líbí ten jejich efekt. Jebaj! Já už nevím, jaká tady byla hudba, že tu byly nějaké bubínky nebo něco, ale už nepamatuju přesně, co to bylo. Au. Pičo, vole. To je docela těžké. Tak víš, co bychom někdy mohli? No. Někdy bychom to mohli zkusit se napojit i přes to, já nevím, přes Zero Tier nebo přes Amačo, jestli to bude mohli. Jako z domu, že bych hrál? Mhm. Že my jsme to nikdy, ale nám se to nepovedlo. Vždycky jsme se napojili. Čo, zapomínám, kde jsem, hej. Vždycky to jsme se napojovali, víš, na to. Jenom vždycky přes lokální síť, přes nějaký. Vícero hráčů jako víc jak dva. Mm-hmm. Vždycky na každém kompu byly dva. Hrali jsme třeba na třech kompech učebně z kompu. Nějak moc jich je tu, ne teď? To je chujovina, pičo. Tak ale neříkej, že to není lepší, než to nepovede nikam kavret. No. A nej, mám vydat nějaký sestřih aspoň, že proč to proč jsme to nenatočili do dneška, jak jsme slibovali tam ten jedné naší, nebo mojí v té sledující. No jo, nějaký sestřih by byl fajn. Ty... Promiň, tak ty vole mám tam vlezeš zrovna. Tak já jsem neviděl, že to jsem ty. Co zmrdí vole zombíci? Zombíci co nestří? Hehehe.
A už asi ani snažit nebudu, vole, to nemá smysl, vole. 30 sekund, to už vydržíš. Musíme pak ještě tam nějaké custom mapy namontovat? Můžeme, no. Si nějaké najdeme. Zabujeme, jestli to ten stobec bude publikovatelný, tohle stačil, tak bych to první za to co. A tohle mě nejvíc baví, tady tahle stanice. Vždycky mě bavila Exitus. Ty jsi mě zabil. Naposled aspoň. No. Ale zabil, jsem 31 zabil, no to se podívejme. Kurva, tak to je nářez, fakt. No jo. No, tak to uděláme teda následujícně. Asi bych to teda tady pro tuhle tu ochutnavku teda tipnul a asi pokud jako bychom našli nějaké custom mapy, dámy a pánové, tak bychom se s váma přivítali asi zase u pokračování nějaké, nějaké ochutnavky, tak zkusíme najít nějaké a uvidíme potom. Teda, takže mimochodem teda co se týče tady téhle z té ochutnavky, tak doufáme, že se vám video líbilo, děkujeme za zhlédnutí. Můžete zanechat palec nahoru, můžete zanechat komentář, odběr, vole. Blablabla, však to víte. Sdílejte nás, vole. Však to víte, však to znáte, co máte dělat, kdo není idiot, tak víš, že ho do toho nenutíme násilím. A že kdyby to udělal, tak bychom rozhodně byli radši. Jediné, na co ale apeluji, je, abyste se podívali do popisku videa, kde naleznete všechny důležité odkazy na můj Discord, na moje sociální sítě, na můj web a naleznete tam i metovu kanalizaci, když ho tu máme, tak proč mu neudělat tež nějakou reklamku malinkou. No dobré teda dámy a pánové, takže jestli nemáte už nic ničeho na srdci, tak se mějte zas příště u dalšího videa, zas příště krásně. Mějte se. Tutela frut, s bohem a zvoneček. Arrivederci a šáteček.